jsme členové 221. letky bojových vrtulníků 22. základny letectva. Je nás tady 18 příslušníků letky, z toho 11 příslušníků létajícího personálu, 3 palubní technici, 8 pilotů a zbytek technický personál. Podílíme se tady na operacích typu COMAO, což je kombinovaná letecká operace. Myslím si, že bez pochyby jsme své úkoly splnili. Potvrdili jsme neocenitelnost víceúčelovosti vrtulníku Mi-24, kdy opravdu došlo k závadě na dopravním vrtulníku AB-212 italské jednotky, která musela přistát do pole Mi-24, který poskytoval palebnou podporu těmto vrtulníkům, ale díky své možnosti vzít pasažéry, přistál vedle nich, převzal roli záchranného vrtulníku a s podporou druhé 24 jsme mohli úspěšně dokončit misi.